byla jsem hodně mile překvapená. A moc nemám představu, na co se mě bude ptát, a nechám se překvapit. Mě by určitě zajímalo, jestli sleduje ženský hokej, a jestli ne, tak jestli ho začne sledovat a bude nám fandit hlavně naší ženský český reprezentaci. A určitě jsem hodně nervózní a hlavně se bojím toho, že si třeba nespomenu na nějaké slovíčko, protože komunikuji ve třech jazycích skoro každý den. Protože žiju v Rusku už 7. rokem, 8 let jsem žila v Americe, manžel je z Aljašky a samozřejmě jsem vyrůstala v Čechách, takže mám i spoluhráčku ze Slovenska, takže česko-slovensky, rusky, anglicky skoro každý den.